charismatický politik. Kennedy se snažil o zmírnění napětí s Kubánci i Rusy. Kennedy chtěl mír. A záhady jeho vraždy, která i po desetiletích zůstává nerozřešena. Existuje mnoho lidí, kteří se domnívají, vzhledem k tomu, jak svědkové umírali a v jak nízkém věku, že existoval program na odstranění klíčových svědků. JFK? Spiknutí. V pondělí ve 20:25 na CS Mystery.